Já si jdu pro to pivo. Teďka jo, ty vole. Zrovna teďka jak nasrali tyčku? Asi. Ivy, dělej, teď na tobě. A Jeník tam zrobí fajný chaos. A rozpustí. To je chaos, to je chaos. Ivy, plivej. Já bych rád! Já jsem se poplival. Já úplně vím to, když jsem v tom bílém tričku, ale... A tak říká, hoši, ještě 10 minut, no. No jak tam ještě žralej, ty vole. Jo, no. Nějaký chyty, vole. Tak hladovej. A my s Ivym, nemohu, jsme sítí. Děkuji, už nemohu. Jsem syta. Jo, no. Ale podívej se poslední. Peťo, doufám, že to zase nenahráváš. Ne. Bože. Co děláš? Už jsem tu, byl jsem si pro pivo. O, No, to kurva. byla kurva doba. Tak, jdem. Ostrava, naše řeč. Čujte? Jdem, Očkej, Ne. musím napít. jdem. Ale kurva, nemůžeš se napít. Ostrava, naše pivo, naše řeč. Jako křen. Řekni mi se na tom chlastu, vidíš. Já ti to řeknu a ty začneš tak. Já ti to řeknu. Tak, Jo, vím to na tělníku. Představ si mě na snídani. No tak to je další, jo. Pomoc. Jestli bude i vytanken, je to v klidu. no. Ale bude chtít už nějakou podporu. Podpora. Teď mluvíš jak Dave. Hej, hoši, podpora. A já dneska asi jdu 7 kousků, asi minimálně. Pojďme. Já jsem vždycky všichni mrtví a jdeš podpora. Karoši, ale poslední dobu jsme se fakt zhoršili, tyhle. To je strašný. Musíme udělat v Praze školení. Asi jo, no. Ty by to fakt nějaké školení chtělo. Pojmenujem to Vylet do Prahy pod názvem školení. Tak když jsme hráli, kurva, když jsme to dávali a... My jsme si to někdy dávali? No ty, tak když jsme dávali největší borce, vole, jsme hráli jako tým. Teď ani piču, Dobrý vole. haddy. No jo, tak se jdem. To se musí ale společně utočit, no. Jo, troll. No. Kenos nemá asi svoje šťastné tričko na sobě. No, to je pravda. Jo, no, šťastné tričko. Ty vole. Šťastné trysky, jo. A svoje ušákové tepláky. Hoši, říkám to sice nerad, pokud nemáte na 100, nejste hráči. Aby ses neposral. To je ostuda, tyjo, to je ostuda. Se pobleju. No tak když jsme s Kyrosem byli první, tak tyjo, my jsme mezi posledníma, vole, to je... No, už nejsi co zbývalo. No ty už vůbec ne, jsi poslední, vole. A další pivo otvírá. Kdyby toho Handlik neposlal. Jo. Jo, no. Vínko? No jo, pivo, to je jediný, co tě zajímá. Na zdraví. Ale budoucnost tvé hry. Ej hoši, ale jsem na to dneska obsat, ty vole, já mám druhé, ty vole, a už pičou. Narodil se Kristus Pán. Poserme se. A zlomené nohy na milionkrát. Doufám. Co? Ty vole, tohle už není možný. On se netrefil, to je loser. Vem si ho! Teď co to je, ale tohle to není možný, vole. Ještě dvakrát ho beru.
Já to seru tuhle zamrdanou hru, vole. To je přesně o čem on nemluvil. Ty vole, to je taková pičovina! Já ho dvakrát bral, vole! Už už je nacinkány, vole. Jsem říkal, To je taková kokotina, vole, já už se na to vyseru, vole. To je fakt normální, vole. Mě to tež moc nebaví, hej. hrajte, já nemám ten furt. Dvakrát, kurva, vole! Vždycky přímo na něj! Dvakrát! Divoká. Fakt, vole, to je, já to seru, vole. Pičovina strana. Jsou mizerné útoky, co my tady předvádíme. Tyhle, to jsou hordy, vole. Ty se valej. Ty vole, pipku a molotos na toho jednoho zombíka. 3 poblejování, 1 zombík, ty vole, jo. Se pobleju. To je strašně super, vole, tahle hra zasrana. Hej, tak dělá... A už ho zvedá. Ale snad to není nespravedlivé. A už jsem Ne! Dobrá hra. To je tak skurvená Ale doufám, že pičovina. ještě, aspoň jsem se ještě chlapsky odplivnul. A aspoň, že nejsem poslední. To by bylo to asi poprvé, co s Ivim prohrajem asi, volej. To si zapíšu do deníku. Víš, Dejle, tohle je kooperační hra, jo. To znamená, že tady musí se zapojit celý tým, jo. Tak samozřejmě. Jenom já. Stojí za hovno, ať může být dobře školy. Chápeš to? Pochopíš to svým slepičím mozečkem? A vy jste mi řekl Johnny a držu. Pičo, vždycky se zmizela ta svině skurvená černá, vole. Přesně tahle ta svině. Prdele, ty zmarné. No a teď jsem pomalej, dík. Oh, ty jsi pomalej furt, ale. Jsi to řekl? Čadžo. Vole, A kdybys to viděl. Pojďte, je to tady čistý. to není, vole, Tak Charger. není, no. Bože. Jo, mě chytil. Hoši! A nejde venku. A ten je pluje. Aua. Aua. Taká zkučená hra, skurvená. Já už jsem se asi mentálně posral. To děláš ty kaštane, pojď, vole. Dám kaštáne. Jsi ty kaštánek. Ty kaštane. A co ty tam děláš, ty kaštane? Já si beru náboje. Všetci jste kaštane.